Dobrý den, korálkáři a korálkářky. Vítejte u nové série videí o minerálech. Konečně se dostáváme k tomu, co jsme vám slibovali několik měsíců, že budeme natáčet videa k tomu o jednotlivých minerálech, jak se těží, jak se vyskytují v přírodě, jaké existují varianty. Tak jestli vás tohle zajímá, sledujte video dále. Ondro, proč jsi se vlastně rozhodl natočit sérii videí o minerálech? Tak buďme upřímní, a to teda opravdu naprosto bez obalu. Za tu chvíli, co tady točíme za ten rok, co tady točíme o minerálech videa, tak můžeme říct si, ukázali jsme už možná i stovku podvodů, která se tady na trzích naprosto běžně vyskytuje. A přeci jen, řekněme, stále se opakuje, stále je to prostě problém. A já budu jenom rád, když o těch problémech, které tady vlastně s těmi minerály jsou, bude vědět co možná nejvíc lidí. A když si ukážeme v kostce v nějakém jednom videu, než aby vlastně musel potom každý dohledávat v různých sériích videí, kde jsme o tom mluvili a třeba to jenom zmínili v jedné větě. Takže teďka prostě uděláme si, řekněme, sérii videí ke každému jednotlivému minerálu. Minimálně z té naší nabídky zkusíme třeba kouknout, jestli by se třeba nedalo potom i třeba něco dalšího, i mimo ní. Protože samozřejmě nejsme jediní, kdo tady nějaké kameny dováží a na trhu jich je o dost víc. Takže budeme mít dva videa, které bude jedno o tom minerálu, které bude o tom, kde se těží a takové ty základní věci. A potom bude druhé speciální video, ve které ukážeme, jak se s těmi minerály podvádí, jak se špatně určují. Chápu to dobře? Tak, dá se to tak říct. Já myslím, že ono možná právě pro přehlednost, aby ty videa třeba nebyly vždycky na půl hodiny, někdy i třeba hodinu, protože přece řekněme si, jsou i minerály, o kterých se bude dát mluvit docela hodně dlouho, tak je třeba pak rozdílíme na kratší úseky, že třeba ano, jo, a bude to ještě vlastně s podtitulem nějakým, že třeba já nevím, úvod, jak vypadá pravý, jak se často zaměňuje, s čím se, jo, a uděláme jakoby co nejsnazší pro vás, když vás bude o tom minerálu něco konkrétně zajímat, aby se to dalo co nejsnáš dohledat a nemuseli jste potom hledat třeba v 40-minutovém videu třeba úsek 5-minutový, který by vás jako jediný vlastně zajímal. Tak radši ty videjka nakouskujeme na menší části, ať se v tom dá co možná nejlíp a nejsnáš orientovat. Takže vám přejeme, užijte si tuto sérii videí a věříme, že těmito videí napravíme i trh, kde se skutečně naučíte určovat ty minerály správným způsobem, naučíte se odhalovat falzifikáty, popřípadě i pochopíte, že některé barvy minerály neexistují. A já hlavně přeju a doufám, že se na to bude dívat co možná nejvíc prodejců těch minerálů, protože řekněme, že jak už jsme to tady zmínili v jednom z těch předchozích videí, největší problém a největší nešvary tady vlastně zanáší ti dovozci, ti prodejci, kteří to tu nabízí. Takže doufáme a věříme v to, že samozřejmě se ty videa stanou hlavně populární u těch prodejců a že teda doufáme, začnou je brát trošku vážně a ty popisky a ty názvy těch minerálů začnou prostě trošku upravovat tak, aby to odpovídalo realitě a nejenom tomu, co teda oni mají u těch svých takzvaně ověřených dodavatelů. No. Takže klikněte na další video.